diváci, vítám vás už u 13. dílu projektu Podnikání pod pokličkou. Je to projekt podnikatelského klubu Smart Network společně s naším kameramanem Martinem Kopáčkem. A dneska mám pro vás velmi zajímavého hosta. Je to doktorka Renata Filipová, která srovnává první krční obratel. Vítám tě tady, Reny. Ahoj, Gáby. Krásný den přeju. A na úvod určitě všechny zajímá, co to je srovnání prvního krčního obratle. Jak to vůbec děláš? Tak srovnání prvního krčního obratle je metoda, která se nazývá Atlas Profilax. Vznikla ve Švýcarsku před 20 lety a je tady určena k tomu vlastně navrátit první krční obratel, nebo Atlas, do jeho správné pozice. Uh-huh. A proč ji nemáme ve správné pozici? To je dobrá otázka. My se totiž všichni rodíme s vychýleným atlasem nebo vymknutým atlasem a to nám činí různé potíže, jak fyzické, tak někdy i psychické, mentální. Uh-huh. A když se dostaneme podrobněji k té metodě, jak se s tomu vlastně ty vůbec dostala? To bude určitě naše diváky zajímat. No, já jsem měla ve 12 letech úraz hlavy, opět jsem začala mít různé potíže, prostě od bolestí hlavy po závratě. A pak jsem přidávala jakože další potíže a já jsem hledala to řešení. Mm-hmm. A zároveň jsem chtěla prostě pomáhat lidem, protože jsem potom vystudovala vlastně medicínu a viděla jsem prostě pacienty, kteří potřebovali pomoc. A potom jsem o této metodě četla v časopise a když jsem si objednala knížku, která o té metodě je, tak tam bylo to všechno, co jsem hledala. Když jsem se okamžitě vydala do Švýcarska, tu metodu jsem se naučila, to bylo před 7 lety. Aha. A to je dobrý vlastně tady v Čechách praktikuju. A si to super. Tak to je zajímavý. A jak vlastně, co jsi vlastně dělala předtím? Jako působila jsi jako lékařka, než jsi zůstala této metodě? Já jsem vystudovala medicínu, pak jsem pracovala 5 let v oblasti vnitřního lékařství, interny v Praze a v zahraničí. Moc mě to bavilo, naplňovalo. Nicméně ta moje cesta byla najít příčiny. Příčiny onemocnění a tímto vlastně to lidi, nebo jim pomoct uzdravit se. Mm-hmm. Takže před 7 lety jsem odešla z nemocnice a začala jsem se věnovat právě této metodě a kromě toho se vlastně dále vzdělávám v různých oblastech týkajících se zdraví, přesně tak, jak vlastně co nejefektivněji pomoct lidem. Mm-hmm. Takže je to dneska tvoje hlavní náplň? Je to moje hlavní náplň, přesně tak. Mm-hmm. A určitě bude všichni zajímat, protože ta metoda není až tak známá. Kolik vás to dělá tady v republice? Tak tuto metodu tady dělám pouze já. Mm-hmm. Mám ordinaci v Praze. S tím, že se snažím je za klienty dojíždět teď aktuálně do Brna. Mm-hmm. A nebo za mnou klienti jezdí z celé republiky. Je třeba ze Slovenska nebo z Polska, kde tam to ještě není. Mm-hmm. Takže to je teda hodně unikátní. Takže v celém Československu seš dneska aktuálně pozitiv. Je to unikátní metoda, dalo by se říct know-how, technologie. Mm-hmm. Vlastně jediná ve světě, která dokáže tento první krční obratel srovnat, navrátit ho. Věřím, že možná i vás napadá otázka, proč se rodíme s tím vymknutým obratlem? To je velmi zajímavá otázka, jsou na to hypotézy, nicméně vše nasvědčuje tomu, že toto vychýlení je vrozené vždy a že se jedná o nějaký dědičný aspekt. Mm-hmm. Čili není to nikdy získané v průběhu života. Aha. Jo, to znamená, že takto se narodíme a samozřejmě při nějakých nárazech, pádech, nehodách, kde vlastně ta hlava dostane náraz, se to vychýlení může změnit, ten úhel se může posunout a samozřejmě potom ten člověk začne mít třeba symptomy, začne mít najednou výčelní z bolesti hlavy, závratě, prostě blokády krční páteře, nicméně ono už to tam bylo připravené předtím. Aha, a to je důležité si říct, čím konkrétně tam teda pomáhá a kde vlastně třeba i ten atlas přesně máme. Takže atlas je první krční obratel, hned ten první podlobkou. On se mu taky říká nosič toho mytologického obra. A jeho vlastně hlavní úlohou je přenášet váhu lebky gravitací dolů podél páteře až vlastně úplně k chodidlům.
a řídit tělo k symetrii. Mm-hmm. Čili pokud je vychýlený, tak ta gravitace nedopadá přímo, ale dochází tam k nějakým změnám, kompenzačním změnám, kdy se to vyhne třeba do skoliozy, nebo lidi mají často krčí nohu, s nakloněné pánve, což je taky další typický znak atlasu. A s tím souvisejí symptomatické potíže. Mm-hmm. Čili nejčastěji to způsobuje bolesti hlavy, migrény, rozmazané vidění, poruchy v oblasti uší, jako hučení v uších, tinnitus, typicky taky potíže s čelistním kloubem, taky to přeskakování se skusem, závratě, jakýkoliv potíže v oblasti krční páteře, čili blokády. Lidi třeba mají omezenou pohyblivost, můžou se podívat prostě do obou stran symetricky. Potom jakékoliv potíže v oblasti kloubu, ramena, lokte, karpální tunel, zablokovaná žebra, bolesti za výhřezy plotínek, skoliozy, potíže v oblasti kyčelního kloubu kolem. Takže vlastně úplně se všechno souvisí. Já tady možná ukážu i ten letáček, který jsi přinesla, že vlastně kde je ukázaný i kde se všude můžou ty bolesti projevit. Když se tomu dobře rozumím. Přesně tak. A otázka určitě, která napadne možná i diváky, pro koho je to určeno? Od jakého věku můžou tuto metodu absolvovat? Tak ta metoda se dá provádět už u malých dětí. Nejmladší pacient měl 6 měsíců. Až do vyšších věkových kategorií zase. Nejstarší pacient zase měla kolem 90 let a tak je měl z toho benefity, pomohlo mu to. Takže ten věk není omezen. U dětí se akorát ta procedura samozřejmě upravuje, je kratší, méně intenzivní. A u dětí to děláme obecně velmi rádi, protože oni rostou a jakmile se ten atlas srovná, tak to tělo může se velmi rychle začít rovnat to symetrie. Takže ten vývoj je potom vlastně harmoničtější. A jak dlouho ta procedura trvá? Kolikrát ji musím absolvovat? Tak ta procedura je krátká, zhruba 5 minut. A u dětí je to kratší. S tím, že je to jednorázový zákrok. To je velmi dobrá zpráva. No to jo teda. Tak to jsem čekala, že bude mnohem náročnější. Takže 5 minut a dost. A ztratí migrény. Tím, že ten atlas se srovná a už to vydrží. Čili my to potom po měsíci vlastně kontrolujeme pro jistotu a taky zjišťujeme se, že jak to zareagovalo, jak ten pacient, co se zlepšilo, co ještě by se pro něj dalo udělat dál. Ale je to třeba opakovat opravdu jenom ve vzácných případech. A za jak dlouho poznám, když si srovnám atlas, že mi to jako v něčem pomohlo? No, já bych řekla, že většina lidí to pozná okamžitě, že prostě mají takový jiný pocit jako v oblasti, takový uvolněnější, těžší je hlava. A takových 80% lidí okamžitě otočí hlavu dál. Takže jsou taky překvapení, se podívají prostě, kam se předtím nemohli podívat. A držení těla se vlastně okamžitě začne taky. Může se začít zlepšovat. Že člověk je víc narovnaný. Přesně tak. No a představme si, že je tady mezi diváky nějaký nevěřící Tomáš, který si říká, třeba já jsem zdravý, já to nepotřebuji, mě to s ničím nepomůže. A nebo naopak má pocit, že on se narodil jako výjimečný a nemá vymknutý první obratel. Co s tím? Co když to by přijde? Tak mně osobně se to nikdy nestalo. My vlastně před tím základem děláme takovou celkovou konzultaci ohledně zdravotního stavu plus vyšetření, speciální vyšetření na první krční obratel. A opravdu, že to bylo pozitivní. Jsme teda z mé zkušenosti a i u kolegů ve světě. Prakticky se dá říct, že to opravdu mají úplně všichni. Mm-hmm. A je třeba pravděpodobnost, že když já si srovnám první krční obratel, že už moje teda děti, když je to genetický, se narodí se srovnaným? No, to je hodně zajímavá otázka. Je to teď ve výzkumu, ale vypadá, že to tak bude. Co když se chci dozvědět více informací? Kde je můžu najít? Tak samozřejmě na webu nebo v knížce, která je vlastně v této metodě. Mm-hmm. A to se dá
zakoupit u nás na webu, anebo u ordinaci. A kdo je autorem knížky? Takže autorem je vynálezce této metody, René Šumperlí, a já jsem ji přeložila do češtiny. Tak to je určitě moc zajímavý. A co jí se budu k tobě objednat? Jak to má udělat? Tak přes e-mail nebo telefonní číslo. Které určitě najdeme na webu. A v tuhle chvíli já bych ještě chtěla vědět, když jsem, já třeba netrpím migrénama nebo nějakým konkrétním problémem, v čem mě to může pomoct, když i tak se cítím zdravá. Nebo kdo je nejčastěji tím klientem? Tak já bych řekla, že jsou dvě takové kategorie klientů. A nejčastěji tady chodí lidé, kteří už mají nějaké potíže, právě bolesti hlavy, migrény, závratě hučení v uších nebo bolesti zad. Výhřezy plotínek. Tak těmto klientům ta metoda samozřejmě pomáhá s tím, že vlastně subjektivní zlepšení cítí až 90% klientů do prvního měsíce. S tím, že tam, s tím, že ten zákrok pracuje dlouhodobě. Čili s časem se ty benefity mohou načítat, přidávat. No a druhou skupinou jsou lidi, kteří se cítí relativně zdraví, ale kteří prostě si uvědomují, že to zdraví mají do velké míry ve svých rukách. Čili přijdou preventivně, chtějí se cítit ještě líp a samozřejmě i těm ta metoda subjektivně pomáhá. Kromě toho, že pomáhá objektivně všem, protože tam samozřejmě platí nějaký řád a vlastně po tom zákroku se okamžitě zlepší komunikace mezi hlavou a tělem. Jo, ten mozek začíná dostávat lepší signály, je lépe prokrven a začíná se rovnat vlastně celá pohybová soustava od čelistního kloubu, páteř až po klenbu do takové té 3D symetrie. A jak dlouho to trvá, jako by ten průběh pak toho nějakého následního rovnání? Trvá to týdny, měsíce i roky. Ale říkáme, že takový první horizont je ten jeden rok, dva. To se ale záleží na konkrétním případě. A co plánuješ trénink na příští rok? Tak chceme se rozšířit. Hledáme 5 terapeutů, kteří tuto metodu budou tady provádět v České a Slovenské republice. A s tím, že požadujeme lékařské nebo fyzioterapeutické vzdělání. Takže pokud jsem lékař nebo fyzioterapeut v Česku nebo na Slovensku, tak klidně můžu to vlastně stejnou metodu jako ty dělat. Ale bude nás teda takový velmi jako omezený množství, jo? Že z jenom 6 na celý vlastně 2 státy. První fáze ano na příští rok. Aby to bylo i takový unikátní. Tak to je podle mě zajímavá i obchodní taková nabídka. A co, jak dlouho probíhá to školení, nebo jak je to náročný? Tak to školení probíhá týden s tím, že já potom poskytuju dlouhodobé supervize. A jsem odborným garantem této metody. A samozřejmě tam to spolupráce. A jaký je vlastně rozdíl mezi fyzioterapií a metodou Atlas Profilax? Dá se to vůbec říct? Jsou to komplementární obory. Čili nejsou zhradně nahraditelné. Takže my velmi rádi spolupracujeme s fyzioterapeuty. A právě i klienti po zákroku, pokud potřebují, tak jim doporučuju vždy jít na fyzioterapii cvičení. Takže se výborně doplňujeme. Tak já ti, René, chci popřát za sebe a za celý klub, ať se ti daří, ať se povede rozšíření týmu, protože si myslím, že ta metoda je úžasná a ať to pomůže co nejvíce lidem. Děkuji ti moc za dnešní rozhovor. Díky moc, Gabi. Naschledanou a těším se na osobní setkání. A já se těším u dalšího dílu.